Bude 3:30 z Rádia One Rock nám kapela Queen spievala o najlepšom priateľovi pre českého novinára, filmára a cestovateľa Dana Přibána, je ním istý žltý trabant, s ktorým sa naposledy vybral do Južnej Ameriky. Zo 4-mesačnej cesty vznikol skvelý televízny seriál aj film, no a pre mňa ako veľkú faninku trabanťákov aj zaujímavý rozhovor, s ktorým sa práve v tejto chvíli podelím aj s vami. Dan, ja by som sa v tomto rozhovore asi vrátila úplne na začiatok a teda skús si spomenúť na to tvoje prvé stretnutie s trabantom. To je paradoxní, že to je první auto v životě, který jsem nastartoval. V době, kdy naši ještě ani neměli auto, nechali mě s ním jezdit. A to když v 89. utíkali Němci přes Prahu, přes ambasádu do západního Německa, přes západní Německou, tak nechávali v Praze hromadu trabantů. A já jako dítě, který četlo ABčko, jsem teoreticky věděl, jak to auto nastartovat bez klíčku. Takže jsem do toho auta vlezl a spojením těch kablíků vlastně v té spínací skřínce jsem to nastartoval, ale tím končila moje povědomost o řízení auta. Takže jsem seděl v tom nastartovaném trabantu, netušil jsem, co mám dělat. A šlapal jsem tam různě jako, tam je přepínáš dálkový světel na zemi, tak jsem na to jako šlapal. A pak tomu autu nebyl puštěný benzín, došel benzín, ono chcíplo. Takže to je první auto v životě, který jsem jako nastartoval a nikam jsem s ním nejel. Takže to bylo moje první setkání s trabantem úplně jako v životě. No a možno aj práve táto príhoda ťa donútila potom k tomu, že si začal rozmýšľať o tom, že na trabante prejdeš svet? Ne, to s tím nemělo nic společného. Na to jsem si vzpomněl až mnohem později, když se mě na to jednou někdo zeptal, když jsem se poprvé setkal s trabantem. Já jsem vlastně jako na nápad, že pojedeme někam trabantem, přišel až mnohem později a byla to těžká znouzecnost, protože to bylo tehdy jediný auto, na který jsme měli peníze, že? No dobre, ale nie je iba jeden trabant cestovateľ, už sú dva, tak ako to celé vlastne vzniklo? No ono to vzniklo vlastně strašně hloupě, protože já jsem jako vždycky cestoval, jezdili jsme autem, pak bez auta, mě to vždycky hrozně táhlo, mě třeba strašně bavily Verneovky, ale jenom ty Verneovky, kde byly ty ponorky a ty stroje, když se tam cestovalo tím strojem s těma ozubenýma kolečkama, tak to bylo jako v pořádku, ale když se tam jenom cestovalo jako třeba na lodi s plachtou, tak mě to nebavilo. Takže mě vždycky bavilo jako to cestování s těma strojema. A tak jako jsme jezdili po Evropě, napřed jsme měli starýho pick-upa, Škodovku, potom jsem měl jako s baťuškem nějakou severní Afriku a Turecko a na Araratu jsme byli a zjistil jsem, že jakoby ten svět není zdaleka tak nebezpečný, jak vypadá v televizi. Tak jsem se rozhodl, že si jako splním ten velký sen, že se vypravíme Land Roverem do Afriky. Prostě to bylo vždycky světla na střeše, že jo, to kolo na tom čumáku, prostě mapa. No a to narazilo na takový jako problém, neznatelný, že jsem neměl žádný Land Rover, ani nikdo z těch lidí, kdo chtěl jet Land Roverem přes Afriku, neměl Land Rover a ani prachy a nevypadalo to, že je někdy seženeme na to jako. A já jsem vlastně takový, jako moje větší druhý setkání bylo s trabantem, že jsem někdy v roce 98 koupil trabanta jako vánoční dárek svý velký lásce tehdy. A měl ho modrý s bílejma pruhama, jsem jí ho vyrobil, plišáky v něm byly prostě, jo. A takže jsem věděl, co to auto tak jako obnáší. A to bylo asi v roce, to mi dala pak kopačky, takže to byl jeden z velkých impulzů pro ty cesty. Takže jsem věděl, co to auto obnáší a řekl jsem, že pojedeme trabantem místo toho Land Rovera, že na něj tak jako jedinej máme, že teďka hned jsme schopni vyrazit a všichni řekli, že to nejde, že prostě nemůžu jet trabantem, že nás zabijou v té Africe, že ten trabant se rozpadne a tak já jsem pak uznal, že by nás mohli zabít, tak jsem vyměk a řekl jsem, že pojedeme jenom po hedvábní stezce. A názor na trabanta se vůbec nezměnil, takže pořád říkal, že to nejde. A to, že to nejde, zaříznul to kámoš, kterýho jsem jako tahal na cestu, on řekl, tím bych nedal ani do černej pryčope. Jo, a já jsem říkal, to půjde. A vlastně takový jako ta touha ukázat, že to fakt jde, že lidi si zbytečně před sebe kladou jako překážky, když vlastně nevědí, jestli to půjde, nebo tak byl důvod, proč jsme jeli tím trabantem. Radio One Rock. 15 hodín 41 minút, kapela Cars nám práve hrá na rádiu One Rock, no a to je skvelá príležitosť pokračovať v rozhovore so šéfom výpravy, ktorá na trabantoch, Fiatke a Jave prešla Južnou Amerikou. Ty si absolvoval už tretiu cestu. Hovorili sme o hodvábnej ceste, potom bola Afrika, teraz vlastne Južná Amerika. Keby si mal porovnať všetky tie tri výpravy. Tak ta první v podstatě byla o tom, že jsme vůbec nevěděli, která by je. My jsme nevěděli, co se kolem nás děje. My jsme navíc tehdy se daleko, třeba v tom roce 2007, to zní legračně, se daleko hůř hledali věci na internetu. Jo, prostě hledat ty informace bylo mnohem těžší než teďka, takže my jsme spoustu věcí nevěděli, jak to funguje. Nevěděli jsme, jak to bude s papírama na auto, karnet jsme neznali. Teďka jsme poprvé vyrazili do těch pouští, my jsme si nevzali třeba nic na vyprošťování. Když to auto zapadlo poprvé, tak jsme zjistili, že polní lopatka je rozbitá za prvý, kterou jsme si sebou vzali, a že to nestačí, že si pod ty kola musí něco strčit, ale že nic nemáme. Tak jsme z toho auta vyndali rohožky, které tam zbyly, a takovým tím stylem Pražáci ve špindlu jsme to tlačili.
Takže prostě to bylo každý kilometr jsme jako poznávali nové věci a zjišťovali jsme, co všechno neumíme. Takže to bylo jako hrozně náročný ta první cesta tím, že jsme vůbec nevěděli, co se děje. Teď kdyby jsme jeli ten samý okruh, tak řeknu, že to je celkem pohoda. S těma problémama, který se nám tam tak nějak děli. V Africe jsme jako tam jsou veliký problémy jako s místňákama domluvit se a teď ty úřady a občas někdo zavře něco přes cestu a otravuje. Takže ona byla náročná v tomhle tom, ale Afrika je jako úžasná. Takže ta Afrika je prostě pro mě furt takový kontinent číslo 1. Ale náročná vlastně nebyla ani tak jako těma cestama, jako těma komunikací s těma lidma. I v té Africe, na té hedvábní cestě jsme se snažili hledat cesty, o kterých jsme si mysleli, že to půjde projet. A v Jižní Americe už jsme to jako nastavili, takže jsme fakt zkoušeli jako extrémy, co to auto dá, že jsme projížděli BR 319, dálnice duchu, oficiálně uzavřená prostě cesta napříč pralesem. Zkoušeli jsme, jestli dokážeme přijet Andy, jestli prostě vyjedeme 5 km nad moře nebo ne. Takže vlastně jako fakt to šlo do velkého extrému. Třeba v Africe my jsme měli úplně stejné pneumatiky a po Africe se na ní dalo normálně jezdit, a teďka po té Jižní Americe jsou světý do hladka. Takže ten rozdíl v té zátěži pro ty auta byl obrovský. Ale třeba jakoby taková ta třeba slavná maňána těch Jihoameričanů, tak po zkušenosti s Afrikou nám přišlo, že Jižní Amerika funguje hrozně super. Jo, takže naopak zase, co se týče hranice, tohle jsme to měli daleko jednodušší. Počas tých ciest mal si někdy ten pocit, že tak toto nedáme? No, s těma autama to jsme měli jako pocit, jako že to nedáme, jsme si jako v podstatě neříkali nikdy, protože jsme si říkali, že to nějak jako dostrkáme, nebo to nějak jako vymyslíme. Když se nám podruhý zadřel motor v Namíbii v Africe, tak jsem si říkal, to je zlý. Jo, my jsme neměli díly do toho, když jsme byli v poušti, tak to bylo takový, a to bylo fakt jako, že v prvním okamžiku to člověka tak jako semele. Na druhou stranu tam je super, jak ta nejdůležitější věc v životě člověka je nutnost, takže když to musí vyřešit, tak jsme to vyřešili a měli jsme dál. Tak to bylo jako takový krutý, a když se nám podařilo v Jižní Americe jako velmi inteligentně se vypravit do objevení Pacifiku, jsme přijeli prostě Ameriku napříč a východ, západ a vymysleli jsme, že pojedeme po pláži v Pacifiku, že to bylo hrozně akční, a on přišel příliv a ty auto vypadaly, že odplavou do Japonska, tak to jsem si říkal, že od té auto jako přijdeme, jo, ale to jsem si jako neříkal, že to nedáme, protože jsme je museli z té vody jako vyndat, ale bylo to teda hodně na hraně, no, to jako to bylo poprvé, jsem si jako reálně myslel, že o ně přijdeme. Radio One Rock. Sedem minút nás delí od 4:30. Z Rádia One Rock sme si hrali českú kapelu Citron a skladbu Hádej. Ak vás zaujalo rozprávanie o českých trabantoch cestovateľoch, tak pokračujeme v rozhovore s Danom Přibáňom. Ako dlho sa vlastne potom spracúval ten materiál? Lebo vraj ste donesli z Južnej Ameriky 480 hodin materiálu. Je to úplně šílený, protože já jsem si to uvědomil teďka, že to dělám vlastně už 2 roky kontinuálně celý ten projekt, jako od začátku těch příprav. Vlastně včera jsme měli dodělat poslední díly toho seriálu a pořád jsme tam našli nějaký chyby. Že ještě až se vrátím teďka zase domů, tak budeme dodělávat další opravy. Že ten seriál doteďka není dodělaný, ale vlastně my jsme se vrátili na začátku února, februára. A vlastně potom začaly jednání s televizí, než se to, protože to nebylo vůbec jistý, že to jako bude to televize vysílat. A to hovoríš o roku 2013. 2013. A vlastně teprve nějaký první jako potvrzení od Velké rady České televize bylo na konci května. Stříhat se začalo na začátku července a do teďka to není hotový. Jo, takže to je prostě obrovitánská epická práce. Já vždycky, jako, je to těžší, že na tom filmu i na tom seriálu je to vidět, ale kdyby se to mělo dělat pro prachy, tak je to naprostý neštěstí, jo, protože ten poměr času strávený jako s tou výrobou té věci, s tím, co nám to přináší, je úplně nešťastný. Ale jako baví nás to a mě prostě člověk to musí dělat, protože chce udělat někomu radost a těší ho to, že ty lidi na to reagují a vlastně se tam úplně úžasně už tou televizí zhmotňuje ta naše první myšlenka ukázat, že to jde. A my máme díky té televizi jako možnost ukázat to hrozný množství lidí. A je hrozně hezký, že by to slovenská televize nevysílá, tak to zná i spousta Slováků, jo, že nám prostě lidi říkají, že na to koukají, a že to viděli omylem dokonce, takže je hrozně příjemný. No, možno fandíme tomu projektu aj preto, že tam máme aj slovenské zastúpenie v podobe teda motocyklistu Mareka. Okrem 5 Čechov ešte aj 2 Poliaci. Ako sa zniesli títo ľudia? No, úplně skvěle. Ten tým fungoval úplně skvěle. I ta komunikace jako byla perfektní, protože jsme v podstatě po nějaký týdnu s Markem jsme si rozuměli hned. Jako tam naštěstí jako všichni tu slovenštinu dávají. Byť v Čechách se ukazuje, že ty nejmladší už mají problém tomu rozumět. A s Polákama jsme tak za začátku tak jako šudlali spíš jako anglicky, protože ta polština, my jsme zjistili, že třeba slovenštině je bližší než češtině. Ale pak jsme přešli na to, já nevím, po 14 dnech, že všichni mluvili pomalu a srozumitelně tím svým rodným jazykem a normálně jsme si perfektně rozuměli. Člověk se akorát bavil občas na některýma slovama.
Jo, třeba slovo statek mě dostalo, protože statek je polsky velká loď. To jsme nevěděli, když tam byla ta loď s těma kontejnerama, tak oni furt farmařili, jo. To bylo furt statek, tak jsem říkal, co jaký statek, jako proč statek, jo. A bylo to hrozně i milý, jako hrozně obohacující. Mě třeba těší, že jako se za ty 4 měsíce se chytám bez problémů v polštině. A když na mě mluví Polák, tak mu jako rozumím. I takový ty jako v šrotku a takový ty věci, které vlastně jo, se vůbec ničemu nepodobají, ani ve slovenštině, ani v češtině. Takže jako ta komunikace byla perfektní. Radio One Rock. ...16 hodín 31 minút, dnes sa v Rádiu One Rock venujeme Trabantom. Ich zatiaľ posledná výprava smerovala do Južnej Ameriky a po prvý raz bola medzinárodná. Okrem 5 Čechov v nej boli aj 2 Poliaci a rodák z Banskej Bystrice Marek Slobodník. Toho sme mali v štúdiu pred týždňom a tak v tejto chvíli dáme opäť slovo šéfovi celého projektu. No a ešte skús vysvetliť, ako ste sa vlastne dali dokopy aj s Tomekom a s Radkom a s Marekom. To byla strašná náhoda a ona spousta těch věcí jako vznikla, jako tak se to tak nakoplo a pak se to jenom dotáhlo. Já když jsem to plánoval, tak jsem říkal, dobře, tak jeli jsme Asii 1 Trabantem, Afriku 2 Trabantama, tak čím pojedeme jako Jižní Ameriku. Tak jsem řešil, jako byl třeba nápad Velorex, taková ta 3kolka, že jo. Pak jsme se báli, že se to rozpadne, my to budeme muset tak jako nosit na ty trubky rozlámaný. Byl dobrý nápad Java Tesajit károu. Já jsem říkal, že se z toho bude super točit. A to nám pak řekli Javáci, že to nejezdí rovně ani po asfaltu ta věc, takže vlastně jako, že to je neprosto, že to furt člověk musí vyrovnávat ten vozík, jak je nepoháněný. Tak jsem říkal, já to kašlu, že se nebudu trápit s takovýma zhůvěřilostma. A v najednou mi volal Tomek, já jsem ho neznal vůbec, najednou zahraniční čísla, to zvednu, tam taková krásná polská angličtina. Čau, tady Tomek, já jsem viděl tvůj film. Mně se to hrozně líbilo. Já jsem byl maluchem v Mongolsku, nemohl bych jít někam s tebou, se mnou už nikdo nikam nechce. Jo, a já mu tehdy říkám jako, tak já jsem scháněl lidi a říkám, no jo, ale jako co tam budu tahat toho polského Fiata, když to nemá, když jsme ten trabantí projekt, tak mu říkám, že by měl jít jako Trabantem. On, že chce s Fiatem, teď jsme se takovou handrkovali, no a já jsem zjistil takovou úžasnou věc. Za první teda, že Poláků jsem si uvědomil, že je hrozně moc, takže pokud budu mít ve filmu Poláka, tak bych ho mohl zkusit prodat do Polska a třeba by se ten film aspoň zaplatil, když už jako nic nevydělal, jo. Ale hlavně, že ten Fiatek má na dílku 3 metry. A zatímco 3 Trabanty se do námořního kontejneru nevejdou na dílku, tak ty 2 Trabanty a ten Fiat jo. A to jsem řekl, to je znamení. A pak to pokračovalo, já mu říkám, jasně, vem si Fiat, ale musí být žlutý. A on říká, ať mu pošlu žlutou barvu, že jo? Takže oni byli geniální. A potom, když jsem měl ten česko-polský tým, najednou sám se vytvořil, říkám, hele, ale to je skoro jako nevzít nějakýho Slováka, ať jsem důmal, jako, kdo by se mnou jako byl ochotný na celou tu cestu vypravit. A vzpomněl jsem si právě na Marka, který dojel na pioníru do Kazachstánu a zpátky. Tak jsem mu zavolal a on je duší opravdu panka a říká, proč o ně? A vlastně, jo, původně on měl dokonce na tom pioníru, jo, jenže to se pak jako na startu zjistil, že to nepůjde, takže pak jel na té 250, takže vlastně ve skutečnosti ten mezinárodní tým je polská zásluha. Takže vďaka Lolkovi a Bolkovi, no a teda podaril sa ten film dostať aj do Polska? No, my jsme rádi, že se podařilo dostat ho na Slovensko teďka, jo, jako, jo, už to byl jako velký výkon, takže teďka to jde od 15. mája na Slovensku a že Polsko je v pořadí, jo. Tady je prostě problém, že ani český kinaři tomu jako masivně nevěřili, ten film měl veliký úspěch v kinech a slovenský tomu už vůbec nevěřili, protože to není zdaleka tady tak jako známý jako u nás, no a polský už vůbec ne, protože to tam nezná vůbec nikdo, jo, takže se jim strašně špatně jako vysvětluje, že na to lidi chodí, že je to baví a oni prostě, že to je dokument a my schválně nemáme ani na plakátu, nikde nemáme napsané, že to je dokument, protože to je prostě road movie, kde se odehrávají jako úplně uhozený věci a jako nemáme potřebu ukazovat, toto je deštný prales, tenhle strom tady roste 200 let, ale se pojem tato ještěrka, tak to tam fakt není, jo, takže jako... No a čo bola teda hlavná idea toho filmu? Čo si chcel ukázať, keď nie krásy krajiny? My jsme chtěli ukázat krásy krajiny, ale vlastně jako na tom příběhu. Jo, kdy v podstatě šlo ukázat, časem se tam objevuje ta myšlenka toho afrického filmu, že když se chce, tak to jde, ale nám došla taková docela zásadní věc, že lidi jako začali být hrozně jako... Já nevím, jestli líný nebo pohodlný nebo vyděšený, že chtějí být všude instantně. Koupí si knihu 100 míst, které musíte navštívit, než zemřete. Koupí si letenku, doletějí tam, nasedou do klimatizovaného busu, dojedou na to místo, vyfotí si ho, dají to na Facebooku a jedou domů. A mají cestování bez cesty.
A mně najednou došlo, že vlastně vůbec to není o tom vypravit se prostě k pyramidám, vypravit se, ale ta cesta, to bylo vždycky to, co ty lidi na tom přitahovalo. A to, že cestou viděli pyramidy, bylo samozřejmě super. A tak jsme jako chtěli ukázat, že v podstatě je to, že ono to zní hrozně klišózně, že ta cesta je cíl, jo, ale že opravdu člověku nejde o ten instantní svět, ono to je hrozně hezky to tak vyniklo, když jsme tu cestu dokončili v Buenos Aires. A jsme jeli 4 měsíce tím úplně nejnesmyslnějším způsobem. 4 měsíce a mohli bychom tam být letadlem za den. Jo, a vlastně vůbec jako nešlo o to Buenos Aires, byť to byl cíl té cesty, ale o tu cestu. Takže v podstatě šlo o to ukázat, že vlastně na té cestě jde zažít hromada věcí, které stojí za to. Byť je člověk úplně mimo známý lokality, nevidí tam prostě žádnou památku, kterou mu někdo vyfotil. Jo, kamarádka nedávno mi posílala právě ten seznam nějakých těch top věcí a říkala, já už jsem jich viděla, já nevím, bylo jich 100 a 25. A co ty teďka, jako, jak jsem ten cestovatel? No dobře, říkám, tak já 7. Jo, a prostě jako neviděl jsem, jako Grand Canyon jsem neviděl, tamhle to Taj Mahal jsem neviděl, ale viděli jsme věci, které normální lidi nevidějí a chtěli jsme to ukázat, že to za to jako stojí, no. A i v tom filmu, a i v tom seriálu. Radio One Rock. 16 hodín, 49 minút. Keď sa chce, tak to ide. To je hlavná myšlienka filmu, ktorý hovorí o ceste po Južnej Amerike v 2 Trabantoch, Fiatke a Najave 250. Ak viete jeho názov, tak píšte na studio@radiorock.sk a môžete získať 2 lístky do Banskobystrického Cinemaxu. Okrem zhliadnutia tohto filmu stoja za návštevu aj prednášky autora celého projektu, Dana Přibáňa. Na jednej takej sme boli aj s mikrofónom rádia One Rock. No a aká je hlavná myšlenka tvojich besied? No, v podstatě jenom jako zkazit ty lidi, aby přestali, v podstatě, aby si uvědomili, že spousta z nich je jako na hraně, i ten život je jako nebaví. Dělají něco, mě hrozně vadí ten život, když si vyděláváte na svůj život, jo. Když chodíš do práce, nebaví tě to, skončíš práci, pak 2 hodiny děláš, co tě baví, jdeš spát, protože ráno jdeš do práce. A také jdeš, zvyšuješ HDP a umřeš. Jo, a to je prostě ideální člověk do systému, jo, prostě. A jde tak o to jako ukázat těm lidem, že takhle to být jako nemusí, ale zase je potřeba si uvědomit, že prostě hold nebudou mít novou velkou telku, nebudou mít nový velký auto, ale zase si ten život jako užijou. Já jsem to tam i v té přednášce to postupně vyplynulo a uvědomil jsem si to u fotky hvězd, tam je prostě noční obloha. A vždycky, když jsem jí tam dal, tak všichni dělali. Yeah. A je pak, když jsem říkal, jsou to jenom hvězdy. To jsou prostě úplně obyčejné hvězdy, které my nevidíme, protože tady je světelné znečištění. Ale na to, abyste viděli hvězdy, vám stačí pár týdnů, měsíc v poušti, nebo ideálně víc samozřejmě. A teď průměrná délka života tady ve střední Evropě je 70 let. A lidi za ten celý život si najdou měsíc na to, aby viděli hvězdy. A umřou. Ale mají novou telku, takže se jim můžou pouštět ty hvězdy v ní, jo. Takže v podstatě mě jde o to ukázat diverzně, schovaně do té přednášky, že stojí za to jako dělat to, co člověk chce dělat a nemusí to být jenom cestování. A jde o to si uvědomit, že to opravdu není povinný. Jo, protože ono to funguje tak, že v 6 letech v první třídě jdeš do školy a tam tě naučí, že máš někam chodit. A teďka je tady systém, kdo nepracuje, ať nejí. Takže vlastně ideální práce je, že tě nebaví, trápíš se v ní a pak si zasloužila ty peníze. Ale jakmile třeba děláš to, co tě baví, by to vydělávání peněz, tak jsi divná. Jo, a spousta lidí si to nikdy nechce uvědomit, ale spousta lidí jako stojí jenom na té hraně a tak do nich jako cvrnkneš, už se to valí samo. No a vraj sa ťa veľa ľudí aj pýta na prednáškach alebo besedách, že teda ako sa stať cestovateľom a či by mohli byť dobrým cestovateľom, ale podľa mňa cestovateľstvo musíš mať nejako v génoch, to sa nedá naučiť. Já si myslím, že neexistuje cestovatelstvo. Lidi se ptají, co to je být profesionální cestovatel, já říkám, já nevím. Prostě cestovat se nedá špatně, pokud dá se chovat jako hovado, to je pravda, jo, dá se. Já říkám, že rozdíl mezi turistou a cestovatelem je ten, že turista chce mít pořád ty svoje domácí podmínky, klimatizovaný autobusíček, svoje papáníčko, který není nebezpečný, protože mu řekli, že může být nebezpečný. A odmítá vystoupit z té ulity. Cestovatelem se podle mě stává kdokoliv, kdo je ochotný přistoupit na místní pravidla hry, nemejt se, protože se místní nemejou jíst, nedezinfikované věci, protože místní jedí, jezdí z autobuse, který nemá bezpečnostní pásy a třeba nemá ani dveře. To je podle mě cestovatel. A i není velký nebo malý. Prostě jsou lidi, kteří procestovali toho mnohem víc než my. Já prostě říkám, že my jsme filmaři a novináři a to umíme a proto jsme vidět. Ale stát se cestovatelem může každý, kdo chce. Jo, ale jde jenom o to, v podstatě hrozně hezky to říkal pan Stingl, ten antropolog český, prostě obrovská kapacita, přistupovat k těm lidem s respektem a být vždycky jako druhej mezi těma lidma. A uvědomit si, že já tam nejsem ten největší božan, z kterého se tam všichni zbláznějí, ale já jsem se tam přišel za někým podívat a tak se k těm lidem musím chovat a pokud oni jedí divné věci, no, tak se nad tím můžu jako ofrňovat, ale nebudu to jako nějak schazovat a to je podle mě každý takový člověk je cestovatel, takže
přijme ty místní pravidla hry. My jsme k tomu navíc filmaři, takže jsme pak ještě navíc vidět. Jo, ale to není cestovatelství, to říkám i náš slavný, že Hanzelka a Zikmund, tak ty v podstatě byli skvělí v PRu a ve filmování, ale dělali se před nimi a i po nich se dělali větší cesty a třeba pan Elsner vlastně dělal velikou cestu, jezdili Afriku, jo, takže oni nebyli jako první, ale mě to neví zvládnutý, co se týče médií. Jo, takže já říkám, že jako cestovatel je kdokoliv, kdo respektuje místní pravidla, my jsme k tomu navíc filmaři a novináři, že jsme vidět. Radio One, rok na jednotku. Je minúta po 5:30, no a nielen Boh zo skladby Slobodnej Európy, ale všetci svätí stáli počas 4-mesačnej cesty Južnou Amerikou pri výprave 2 českých Trabantov, jednej poľskej Fiatky a jednej slovenskej Javy 250. Napínavé putovanie dobrodruhov môžete vidieť v televíznom seriáli a po filme, ktorý je už aj v našich kinách. No a keďže táto partia má cestovanie v krvi, tak Južná Amerika nebola jej poslednou zastávkou. Viac už prezradí Dan Přibáň, novinár, filmár, cestovateľ a šéf celého projektu. Poďme ešte k plánom. Vraj vás čaká Austrália s Trabantami. No ona nám tak jako vyplynuli ty kontinenty, jo, protože my jsme napřed jako udělali hedvábnou stezku, jakože pokus, Afrika jakože můj velký sen. Pak jsem říkal, hele, ono to je takový milý, co kdybychom udělali další cestu, takže Jižní Amerika, která mě nikdy nelákala, jsem říkal, to je tak jako v pořadí ten kontinent, obrovsky mě nadchla, prostě mě úplně ohromila. A naopak Austrálii jsem vždycky chtěl vidět, protože já miluju pouště prostě. Takže ta Austrálie byla jakoby můj větší sen než Jižní Amerika, tak doufám, že mě to nebude opačně, jo, že ta Jižní Amerika mě nadchla a ta Austrálie mě zklame, takže chceme udělat Austrálii, ale protože je daleko a je malá, tak jako bychom rádi dojeli do Austrálie, projeli bychom Austrálii, ale potom vlastně se vydali nějak, jako jak to půjde přes Polynésii, Indonésii, Thajsko, Vietnam, Indii domů. Můj sen je buď projet s Čínou do Mongolska, ještě větší sen je Pákistán, Afghánistán do Kazachstánu, což jedno je problém politický, druhý je problém bezpečnostní. Takže nějakým způsobem udělat třeba Austrálii a pak nějakým způsobem se dostat z té Austrálie po ose domů. Vlastně tím ten projekt to tak uzavřít a jakou velkou cestu domů, pak všichni budou furt otrovat s tou Antarktidou, s tím nedali pokoj do teďka pořád. Kdy pojete na Antarktidu, tak to ještě nevíme teda. Dobre, a úplne na záver, čo ti cestovanie prináša tak najviac? No, podle mě za prvý to člověka strašně moc učí jako o něm samotným. Do toho je skvělý to natáčení, protože ty se jako vidíš, jak se chováš. Říkáš, ježišmarja, jo, takže to máš ještě jako větší zpětnou vazbu a hrozně to člověka jako místy ho to vyklidní, místy ho to někam posouvá. Já říkám, že to dělá z člověka latentního anarchistu, jo, protože vidí problémy svoje, řeší problémy, který jde občas jako opravdu do tuhýho, takže vlastně si posouvá tu ten mez toho, co je fakt problém. A do toho vidí lidi, kteří se mají daleko hůř než lidi u nás. Pak se vrátíš sem a najednou vidíš, jak ty lidi fňukají nad nějakou totální blbostí a ty jim řekneš, že to je blbost. A oni to špatně snáší, jo? Takže ty jako vnímají, jako, že tomu nerozumíš, že jsi prostě buřič a anarchista. Takže podle mě člověka to hrozně moc naučí o tom, jak my se tady máme super. Ale současně o tom, jak my se strašně zbytečně stresujeme a ničíme věcma, které nás vůbec nemají důvod ničit. Radio One, rok na jednotku.